fakt zdravím. Tohle jsem teda ještě jako točit nechtěl. Ale ráno tady byla někde bouračka. No a od okruhu vlastně, co je nultej letiště Jesenice, tak jsem na 3,5 km krutných benzinkám, má kolonka. Takže to zapnu pozdě, ale nejen tak. Tak jsem si myslel, že ten konec ty kolony byl tam vlastně u těch pump. U Rudný, a tam to bylo vlastně jenom nějaký roztržený. Minul jsem si jest na Rudnou a tady vlastně v kopci koukám, že je pěkná kolona. No. Takže dneska mám trošku něco jiného, takže se tady pohoupeme přes kopečky. Tam bude místo, tak zastavím na Americe, udělám 15, tak je hodin 9:30, stejně u Velka budu dělat pauzu, no takže pěkně zasekaný tady. To je 8 kilometr, 8,5. Tam byla jen kilometr díra. 7 kilometrů kolona, no. Takže jako pěkný. Sjedeme na loděnice. Vidím, jak to bude to vypadat, protože to vypadá, že vlastně celou cestu teďka kolem Ameriky až na Lety pojedu proti slunci. Takže možná z toho nic nebude, ale naděje umírá poslední. S úsměvem se pije líp. Prostě tady odbočuje, ty volá, mám... Jsou fakt pacienti, ty jo. Tak. No. No, tak si dáme takovou romantiku teď.
nechce, no. Něco tam je. Říkám, když tady jedu, tak nechtěl bych se tady s někým potkat, ale potkali jsme se. Jsou horší věci. Hej, to je prostě romantika. Na 6.
kopec máme za sebou. S takovým jedním houpáčkem. Jsem tady dlouho nejel. Někdy prostě nepředjedou, tyba. Pojede za tebou jako Jouda. Jinak tady ve okolí se nachází pár lomů. Nevím, tamhle zádu mi jeden vidět, nevím přesně, jak se to ty lomy jmenujou. Tyjo, snad jeden je Mořina, jedna nebo dvě, nebo já nevím, jak tomu říkají. Tam, kde chci zastavit, tak je určitě pro všechny známej Česká Amerika, nebo jak se tomu přesně říká. No, tadyhle je vidět jedna díra vlastně, záhlubeň Mořiny, myslím, že přímo. My jsme sem snad jezdili pro něco před pár lety, nevím, nejezdí se sem. Tak je 10. To by mělo dát. A tady by byla taková krátká zastávka, uvidíme, jestli tam půjde zastavit. Dneska ty adventuroví turisti, ty jsou všichni zalezlí, jak je kolem nuly, nikam nechoděj. Máme něco svítí, uvidíme. Taký karavánek. Místo tady máme, tak je to dobrý. Tak. Máčkujeme pauzu. Máme ho vydechnout chvíli. Vezmu klíč. To je stejně jenom chvilkovka. Takže. Takže lom. Se tadyhle podíváme na to, když tak přelezu. Prostě vidět plný kráse.
Jo, tady to je lepší. Nějaké náhrobky, nevím, jestli ty lidi jsou fakt tak debilní a jdou si to tady hodit, ale asi jo. No. Takže prostě lom Amerika, no. Měl jsem o tom nějaký pořád docela zajímavý. Myslím, že se to jmenuje nějaký badatelé, nebo jak přesně. Takže oplodili to tady pěkně. Ale marla tady nechali. No, takže lom Amerika. Tady nějaký kolega od Richtera. No, takže takhle. No. Tak, příjemná patnáctka, neboli pauzička malá. A pokračujeme dál k cíli. A sluníčko, pěkný. Jsem si trošku ulehčil a stopečka. Je vidět úplný hovno. Ať si zastavíme, kdyby něco troubilo. No, jedem. Tak.
bych si to tady dovedl představit, no. To tady pěkný. Ale, rohlík. Takže tady stejně asi z toho kopce budu muset volnout, ten tam bude, no nechce se mu lep nic. Pak si trhni nohou. Sáček malinký. Klidu drží motorovka tak nějak. Takže na brzdy jako když je opravdu potřeba, jinak to drží. Asfalt to dělal já nevím 2-3 roky zpátky. Předtím to tady bylo docela rozbitý. Je rohlíci, to jsou fakt ta lata. Zatáčka bývala jako opravdu hodně rozbitá, se tady brzdí. Jedeme ještě jeden kopec dolů a jsme na betonárce. Svičuje. Nejposlední serpentinka a jsme tady. Vykáceli to roští, ten bordel všechen, koukám. Tamhle budeme sypat.
tam točit nebudu. Ten rohlík, to je kokot. Tak, jsme tady, tady to vypínám. A když tak si dáme ještě cestu do Radotína, ale tady na to teďka kašlu.